Jadoucí na Jožina zvážím, koho by to napadlo, platí jen nám pouze. Tak to si nastavilo. A kdo by nám to hrál? Hrál. Lucka Kořánová. A ty potom? Jožina si přivedu, Nevidím v tom háček, přece tam mi vyhověl. Ráno jsem se vzkresl, na Jožina letadlo, prášek pěkně klesl. Jožin zvážím, je celý bílý. Jožin zvážím, s očou nepílý. Jožin zvážím, dostal se na skále. Jožin zvážím, tady s ním máme. Jožina zvážím, koho to napadlo. Platí jen na pouze, praška se to. Přesněte to. A kdo pak nám to hrál? děda, Mládek. ilegál. No, to máme my. A teď je song. Klára Chalková. Je, to je krásná písnička. Tak jsme začátek, uvidíme, jak nás to bude bavit.